Ahoj, Rozárko. Dobrý den. Co tady děláte dneska na zámku v Liberci? Začínáme stavět adefilm. Děláme scenografii a celkovou přípravu tady vlastně zámku zatím. Jo, jde to dobře. Jde to skvěle, krásný počasí. Krásný počasí, ve městu to je taky skvěle. Ve městu to jde taky skvěle a tam už je tam jiný počasí. Tam je chladněji. Ano. Vy to neděláte poprvé, že jo? Dělám to čtvrtý nebo pátý rok. Takže už to umíte a už vás nic tady nepřekvapí. Vždycky nás něco překvapí. Jo. Překvapení není nouze. A bude letos něco jinak, než bylo třeba loni nebo předloni? Krátce jenom. Ano, bude. Budeme se určitě snažit tu scenografii dělat trošku jinak. Vždycky se vycházíme vlastně jako z té aktuální, z toho... Plakátu? Ano, z toho plakátu. Z nějakého vizuálu, který je pro ten rok. Uh-huh. Takže letos tady budou... Když tam jsou ty prsty a tak, tak to... Ano, budeme pracovat vlastně jako s rukou, jako motivem. A velký motiv tam jsou ještě takový pavoučci, takže to budou takový jako pavučinky s pavoučkama. Takže nemusíte ani uklízet vevnitř. Tam, to se pavuč, tak dá, tam, tak tam asi pavučinky budou, jo. A když vlastně se festival zahájí, tak vy už jste bez práce potom? Jakmile se festival zahájí, tak pak tady probíhají takové menší úpravy, dodělávky, ale hlavně každý den vlastně se na tom festivalu děje něco nového a každý den něco dělat, že pořád vlastně vydostavujeme, upravujeme. Jasně. Uděláváme. Já jsem se ptal hlavně proto, jestli máš čas potom chodit na filmy, do kina a jestli to tak děláš a jestli jsi fanda na animovaný film. Animovaný film se mi moc líbí a dohromady jsem za tu dobu, co tu dělám, viděla asi 1,5 filmu. Jo. Protože nemám žádný volný čas. Nemám žádný volný čas. Takže když někdo myslí, dělá na animovaný filmu, všechno vidí, ani tak to vůbec není.